Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Opět se budeme věnovat Pythagorovo větě. V lesní školce jsou od sebe stromky zasázeny v pravidelných vzdálenostech, tak jak je zobrazeno na obrázku. Každý stromek je od sousedního vzdálen 60 cm. Jak daleko jsou od sebe vzdáleny řádky? Každý stromek je od toho sousedního vzdálen 60 cm. Zakreslíme si vzdálenost každého stromku je 60 cm. I tady, zkrátka všude 60, i zde bude 60 cm. A my máme zjistit, jak daleko jsou od sebe řádky. Vzdálenost řádků je kolmice, jo? Kolmice k řádkům, tato vzdálenost. Neboli tato vzdálenost, tato, to je všechno to samé. A proto se jí můžu zobrazit i zde. Už vidíte, nebo měli byste vidět, nebo mohli byste vidět pravoúhlý trojúhelník. Když si zakreslím ten rovnostranný trojúhelník se stranami 60 cm, 60 cm a 60 cm, pak vzdálenost mezi řádky je tato, neboli výška rovnostranného trojúhelníku. Bylo by dobré, když byste tedy viděli tento pravoúhlý trojúhelník, který má rozměry 60 cm, zde 30 cm. Je to polovina, ano. Tady je 30 a tady je taky 30. centimetrů, celkem 60. Zde je pravý úhel a zde je odvěsná neboli výška. Zkrátka vzdálenost, kterou potřebujeme zjistit. Já si ji označím písmenkem V. Tady tu stranu si označím písmenkem A a tuto stranu si označím písmenkem B. V na druhou se rovná A na druhou minus B na druhou, protože přeponu známe. Jakmile známe přeponu, tak od ní odčítáme druhou mocninu zbývající druhé odvěsny a dosazujeme A na druhou, tedy 60 na druhou minus 30 na druhou. 60 i 30 umocníme. Odečteme. Pochopitelně 2700. A nezbývá tedy ještě odmocnit. Na tuto matematickou operaci si vezmeme kalkulačku a zjistíme, že přibližně odmocněna z 2700 je 51,96 cm. Spočítali jsme výšku v trojúhelníku, neboli tuto vzdálenost, tedy vzdálenost dvou řádků od sebe. Nezbývá, než napsat slovní odpověď. Jak vidíte, nebylo to zas tak těžké. Všechno závisí na tom, jak hezky si uděláte náčrt. Když si uděláte kvalitní náčrt, tak ta úloha najednou se vám začne jevit lehčí. Tak hodně štěstí a mějte se.